Takže čus, já jsem Adam a vítám vás u druhého videa na můj channel Adam Janáček. Takže dneska to bude prank call. Budeme volat do Lidlu na to, že jsme měli Sprite a byl bez bublinek. Takže já si teďka vytočím číslo a jdeme volat. Takže už vytáčím číslo. To volá. Dobrý den, zákaznická linka společnosti Lidl u telefonu Zdenka Pokorná. Jak vám mohu pomoci? Dobrý den, já jsem si u vás v Lidlu koupil Sprite a byl bez bublinek. Tak to můžete jít reklamovat na prodejnu. Jo. A my Sprite neprodáváme, takže přestaňte zneužívat tuto zákaznickou linku, jinak si opíši vaše číslo a budu kontaktovat policii České republiky. Děkuji, dneska ano. Takže takhle to dopadlo. Takže bych spíš zavolal na link bezpečí. Sice už to je dost ohraný, ale je to ohraný, ale zkusím na to zavolat. Takže už vytáčím. Dobrý den, oni se rodiče rozcházejí a já nevím, co mám dělat. To určitě můžeme probrat. Akorát teďkon si se dovolal, nebo dovolala, teď promiň, já jsem Jsem kluk. Tak teďkon si se dovolal na centrálu a já bych tě potřeba připojit na někoho z kolegů, s kým bys to mohl probrat a teďka všichni kolegové hovoří s těmi, co se dovolají před tebou. Jo. Takže bych tě poprosila, určitě zavolej, ale zavolej o něco později. Jo? Jo, děkuju. Tak jo, taky na shledanou. Takže chvíli počkáme. Zatím tady budu s vámi probírat. Teďka natočím prank call a pak se můžete těšit na nějaký jiný videa. Takovýhle prank cally budou třeba jednou za 2 týdny a tak. Třeba budeme volat bazoš a tak dále. Takže počkáme chvíli. Ne, teďka to je blbý, že tam někdo je. Takže to zkusíme zavolat. Bez tak nám zase řekne, že nic. Dá to na reproduktor. Zdeňte bezpečí, dobrý den. Dobrý den, už je volno? Ne, bohužel ještě ne. Prosím, že až tak třeba za 4 hodiny. Jo, děkuju. No, tak jo, děkuju. Takže nic, takže tohle bylo asi všechno z tohohle videa. Jsem rád, že jste se podívali na mý druhý video, takže nezapomeňte dát like a odběr, takže děkuju a příště se uvidíme u dalšího videa. Zatím čus!